Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a já se vás trošku otočím. Já si vás nejdřív střihnu a... Takže lidi, já už to mám. Samozřejmě jdeme připravit prank na fyzio. Takže uvidíte střih a čau. Lidi, takže už tady mám hraniček s vodou a já jdu opět na fyzio. Dívej se. Takže a čau.